Krásný slunný víkend, vážení přátelé, vážení chcimíři, dezoláti, ruští šváby, zkrátka ta nejlepší společnosti. Já vás všechny vítám u vašeho velmi oblíbeného pořadu Co týden dál? A jak mnozí také doplňujete v diskuzích, co nám vzal. Tak přátelé, začneme u toho, co nám týden dal. Tak dal nám poznání, zase něco nového, že plivnutí na tašku, potažmo do tváře, je horší, než někoho ubodat. Takže to je jedna ze základních zpráv, jak se říká, jako message mezi mladšími, kterou nám tento týden dal. A dal nám ho prostřednictvím našeho pana prezidenta, který teda pozval na hrad holčičku z druhé třídy základní školy, kterou teda šikanují, a to je potřeba jako zdůraznit, čeští žáci. Jo? Tak. A v Brně přišel o život 23letý mladý muž a to je v pohodě. Jo? To nepůjde k prezidentovi. Rodina pozůstalí. Protože tam jako selhala společnost. Víte? Jo? Jako mechanismy obrané. Tak to jsem rád, že to mám tady to vysvětlený, protože to je věc, které jsem jako nerozuměl. No, ale teď už to chápu. Takže to je jedna jako z prvních věcí. A my si tady prostě musíme určité skupiny hýčkat a předcházet. A ne, že o nich budete mluvit ošklivě někde. A ta většinová společnost, tak už to tak bývá v životě, tak musí sklapnout podpatky a šoupat nohama. Protože to se očekává. Jo? Tak to je ta první zásadní zpráva uplynulého týdne. Další zásadní zprávu vidím v tom, že ta protiofenzíva, ta obrovská vítězná protiofenzíva, kdy jdou naše zbraně vítězně vpřed a nezastaví se před ničím a už vyhlížíme konečné vítězství, tak se zvláště v druhé polovině týdne při prolomení druhé obranné linie Ruské federace jak si trošičku zadrhla, poněvadž se zjistilo, že ta minová pole jsou trošku jako lepší, než se čekalo. A to je, přátelé, o tom podceňování, neustálém snižování a na druhé straně nadřazování se nad tou či onou skupinou, a teď jedno si obyvatel, nebo národnostní skupinou a tak dále. To znamená, žádné konečné vítězství nás s největší pravděpodobností nečeká a o obnově těch nebo té zničené infrastruktury, tak o tom si myslím, že si taky můžeme nechat jako leda zdát. Jo? Takže to je jako krásný. Do toho jsme se dozvěděli, že Stoltenberg by jako rád, aby Ukrajina už byla v NATO, schválil to i polský sejm a ale nebude v tom Vilniusu ještě. Jo? S tím pozváním to jako není tak žhavý, jak se tady vypráví. Takže
To je takové jako našlapování. Opatrné. Poněvadž i ten Stoltenberg se musel dozvědět o tom, že začíná stěhování taktických jaderných zbraní na hranici se Severoatlantickou aliancí, to znamená do Běloruska. A vzhledem k tomu, že Severoatlantická aliance neustále posunuje hranice blíže k Ruské federaci, tak se samozřejmě není moc čemu divit. A oni ty jaderné zbraně, které Rusové mají ještě teda z dob Sovětského svazu, nejsou tak špatné, jak se vypráví. A na druhé straně, ty ze těch Spojených států amerických, nejsou zase v takové kondici. A já bych se vůbec nebál říci, že ono to jako na obou dvou stranách nebude nějaký jako úplně dvakrát růžový. Protože když se naposledy jako použili taktické jaderné zbraně. Jo, takže to je jako docela jako zajímavá věc. Pak nám teda tento týden dal cvičení Severoatlantické aliance a schůzku některých představitelů v městečku Ramstein, kde mají Američané základnu leta páně už, a kde se dohodli na tom Velká Británie, Spojené státy americké, Nizozemí, Dánsko a tak dále. U Dánska je to obzvlášť zajímavé, protože to je pod 2% HDP do obrany. Že teda dodají ještě další zbraně pro ofenzívu. A k tomu přišlo prohlášení tiskového mluvčího a zároveň poradce ministra obrany Ukrajiny, že teda by Evropa a státy Severoatlantické aliance se měly zbavit staré techniky ve prospěch konečného vítězství. Takže ten týden v tomto nám vzal to, že nám vzal jakékoliv iluze o tom, že by nebyla pravda o likvidaci velkého množství leopardů. Na to Greta vydala prohlášení mířené k Vladimíru Putinovi, že ho žádá, aby přestal zabíjet leopardy. Je to krásný, přátelé. Já musím říct, že každý týden je lepší a lepší, protože nám ukazuje to, jak ty zpravodajské služby a ta informační válka je opravdu zcela zásadní, nebo kybernetická, chcete-li, je zcela zásadní pro celou propagandu a vývoj toho konfliktu. A tak to už samozřejmě věděl v době druhé světové války doktor Goebbels. Dovedete si představit, že by Goebbels měl Facebook nebo Twitter nebo YouTube, že by měl tyhle ty možnosti, jako, to myslím, že bychom koukali všichni. Takže tenhle ten otec zakladatel propagandy, kterou teda dělal mimořádně dobře, tak se od něj leckdo učí a stejně tak jeho věta stokrát opakovaná lež se stává pravdou, tak ta už zlidověla, protože to člověk přece vidí, ne? Na informacích a desinformacích. No a s tím je teda spojená další věc a to je vydání seznamu zhruba 25 hlavních desinformátorů. Ano, slyšíte správně. Vydali seznam, na koho si máme dávat pozor. A jestli je budeme sledovat, přátelé, tak jako ty,
protože to se prostě nesmí stát. To jako nesmíme nikdy dopustit, protože to by nás mohlo přetvořit. To bychom se taky mohli dozvědět pravdu, přátelé. A to není žádoucí. Ono to pravda, to má těžké vždycky. Ovšem v té záplavě informací, aby se člověk vyznal, tak na to potřebuje příručky. A jistě si vzpomínáte na tu krásnou příručku, kterou zmínil doktor Zaorálek na sjezdu sociální demokracie KRITu, která je namířená vůči zhruba 450 tisícům státním zaměstnancům ve státní správě, aby u nich zjišťovala náladu. A to je další zpráva, přátelé, je blbá nálada ve společnosti. No jo, není blbá vláda, je blbá nálada. A my, dezinformátoři, já tam teda jmenovaný nebyl, jo. Tak jako nevím, jestli se mám stydět, nebo to má být podsta, nebo v tom umím tak bruslit, že jsem jim jako barakuda se protáhl sítí, to nevím, ale ta blbá nálada, přátelé, to je jako, to je špatný, protože ty spanilé jízdy po naší krásné zemi, které činí prezident, tak tam se kvíká, tam se tleská, tam se skáče po stole a hurá, pane prezidente, to je krásný, vy jste hlava pomazaná, ještě, že vás máme, protože kdybychom vás neměli, tak to by byla hrůza, ještě, že jste vyhrál, nám to nevadí, že jste byl rozvědčík, nám to nevadí, že jste byl přisluhovač komunistického režimu, vy jste ten napravený, protože vy jste z toho rozcestí se vrátil zpátky a na té křižovatce jste zahnul doprava a jdete správnou cestou. Takže je vám odpuštěno. Z toho musí mít obrovskou radost jak CIA, tak GRU, takže FSB, protože to je něco nádherného. A teď, jak byl v té Litomyšli, no tam plně, tam, ují, pane prezidente, ují, ují, to bylo, ó, nádherný. Jako takhle si to přesně představuji, že to má vypadat v 21. století, ty známky, ty se taky vyprodaly okamžitě. Daleko prý rychlejc než na Havla. Představte si. Jo. A na Zemana jich spoustu zbylo. Prý to Zeman závidí trošičku. Havlovi. No, takže přátelé, takhle je tento týden. Je to krásný, je to úžasný. Je to plné pozitivních zpráv, jak slyšíte a... Co k tomu jako více dodat, no? Jako čekají nás krásné chvíle. Když se ještě podíváme na něco z ekonomiky, vidíte, to by u mě bylo něco nevídaného, tak nám tento týden dal naději a světýlko na konci tunelu, protože by to mohlo vypadat, že v červenci by se inflace mohla dostat pod dvouciferné číslo, a hlavně oslabuje koruna, což je skvělá zpráva pro exportéry. Trošičku mi tu zprávu kazí fakt, že si chceme vzít 140 miliard úvěr z Evropské unie na to, abychom jako zamázli dluhy. To je vždycky jako nejlepší, když máte dluhy a už nebudete mít ani na splátky z úroku toho úvěru, tak je vždycky nejlepší se ještě znova zaúvěrovat. To ví přece každý, to je ta správná cesta, přátelé. A to mi to malinko kazí, tady tu zprávu, protože v tom vidím trošičku jako problém a úskalí toho, že by to jako nemuselo dopadnout úplně dobře. Jenom pro vaši informaci, tu inflaci máme druhou nejhorší v rámci Evropy, nebo Evropské unie, bych byl konkrétní, a bylo by to fajn, kdyby šla ta inflace trošičku dolů. No, co je teda blbý, tak ta oslabená koruna nám samozřejmě zdraží pohonné hmoty a zdraží nám dovolené, ale vzhledem k tomu, že spousta lidí taky na dovolenou nemá, zcela logicky, tak bych daleko byl radši, kdyby
zajistili lidem levnou elektrickou energii, když jsme teda zatím ještě pořád čistými vývozci, a zajistili, aby úrokové sazby hypoték po fixaci teďko neskočili lidem na dvojnásobek, jo? Protože dneska je naprosto běžné, že vám z 16 000 skočí na 32, k tomu energie ze 4 na 12, plyn ze 2 na 8 nebo na 6 a je vymalováno, jo? Tak jako určitě nechce člověk celý svůj život trávit ve dvou, ve třech pracích. Na druhou stranu je to svobodné rozhodnutí každého člověka, nikdo nikoho nenutí sebrát hypotéku, to je prostě holý fakt. Ale určitě by ten stát měl zajistit těm občanům, on se tady nemá starat o občany, jo? To nám říkala Markéta, že to není dobrý, když se stát stará o občany, nevím teda potom, na co ten stát teda má jako funkci, jo? Ale bylo by jako fajn, aby tady to bylo zajištěno. Takže přátelé, já se budu těšit na bohatou a plodnou diskuzi od vás. Popřeju vám, ať máte krásný den, ať se vám všem moc daří. Určitě ještě natočím nějaké video. Chtěl bych natočit jedno velmi zajímavé video z numizmatiky, protože si o něj říkáte. A teď mám opravdu extrémně zajímavou sbírku. No, tak uvidíme. Tak já doufám, že na to zbyde nějaký čas. Takže přátelé, mějte se krásně, ať se vám všem moc daří a naviděnou.